Musím rychle rašnout ty money. A co to je Tavernky. random player? Co to má co? To jsem nezjistil. Random coin. Nikdy Co jsem to to je? neskoušel. Proč dělal Advent Style, Beren, Kozuhlav? Co je Advanced Style? Bullshit. Aha. To nepotřebuješ vidět. Ne, co to stavím? Chyni, udělej si to, co já. Ten full house, ne? To je co? Jo, dva full takhle. House. A dejte Gčko na tu linku. Co? Darko, si nespamuj to. Jak to, že máš na dva a bude jednuté? Ty nemáš? Ne, vůbec. Protižně. A jo, jo, já vím, protože já jsem jakoby solo, co to defuje. A tady jsou dva. A tady to taky defujou dva. Tak proto. Aha. Proto mám celkový výzkum. A takhle to funguje. Dva. Že to přesku, musím. Dobrý, teď je to Lucky potom, co už tady nějakou dobu to hrajeme, že nám řekneš, jak se to má hrát. Darko si, prosím tě, jo, ty máš něj, sorry. Jo, Lucky Coin, jo. Spavnul se přímo mě. Počkej, a co jsem ti řekl až pozdě? Co myslíš teďka? Jako jak to postavit? No já jsem ti to říkal už předtím, vole. Říkal, neposlouchat mě. A prosím tě, Darko, si všechny ty čuráky, dej, máš tam u nich tlačítko Gčko. Aha, a dej už to všem do rohu. Pojď dělat si trošku. Jo. Dobrý, easy. Jak máš ty full house taverky, tak všechny dej Gčko do toho rohu, jak tam budou chvíli ty jednotky. Taky něco prošlo malinko. Pohodě, já vím. Mi to bylo jasný. Jako jsem dobrý, ale ne tak, abych tahal za ostatní, chápeš? To je hajzl. Martin má 150 gilů. Počkej, Martin? Jo, protože já jsem to nahýtu, on to zabije, já už to chápu. Ježiš, já si pletu Martina z Darku, jsem teďka. Jo, Martin to nahýtuje, teda já mu to nahýtu, on to zabije, já už to chápu. Jo, vy jste tady spolu. Přesně tak. No jako nasa... No a samozřejmě jsem to zase nahitoval. Jsem projde něco málo jenom. No všechno tam prošlo skoro. Skoro všechno. Něco málo no. Prosím tě... Musíš to tak moc spamovat? Co? Ty, no, ty poison taverky? Prosím tě prodej většinu a dělej to postupně po těch mane. Takhle to je na hovno. Lucky coin, padněte, najde to. Spíš si chceš postavit další místa, co? No, tak hodilo by se to, ale to není tím. To je tím, že takhle akorát ztrácíš goldy. Mm-hmm. O to mi spíš jde. Je to týmová hra. A je tohle solo, to je každý jiné solo. Mm-hmm. My tady jako hrajeme taktický mapy a velice takticky hrajeme. Takže nechápu, co mi kecá, že to každý hraje solo. Já to hraju solo. My to tady s Lakym dáváme úplně. A právě, že tahle hra se hraje na solo. Tým neexistuje prostě, chápeš to? To je fake news, to vymysleli propagandu. Jo, propaganda. Tak. Američtí vědci zjistili. Jo. Ty kvůli absolutně nezabijím, no. No, že to je... Propaganda je 50 na 50. Ne, zabiju ty kvůli v pohodě. Máš jít peněz, no. Jednoho nezabiješ, dva nezabiješ. Ne, dva to dva. To je bohužel problém. Nevadí dva životy. Ach jo, to je marný člověk. Co? S ním bavím. Jo, jo. Ty vole, jste zabili jedno, co mluvíte? Pozor. Ne, skoro tři. Jsem zabil jedno. Podívej za toho kula peněz. Řeknu ti to, až ho zabiju. 220. Boss? Tak moc, ne? Je to boss? No. Teďka mega feednutý. Jo. Myslíš mi něco poslat, Lucky, třeba? Pozuhodu. Já nevím, kdo mi teďka buzeroval.
Někdo? Nic nedostaneš. Kdo? Dobrý. Naši něco, když zabijete bossu, tak z něho dostanete dřevo. Pak. A to je k čemu? To je vlastně na ty kinkami. No, na ty mane. Dobrá, asi vydělám víc jak vy, tak. Takže to je ještě dobré. Ty to užij, Martin, zase jsem tě to nahitoval. No, já jsem to zase nahitoval Lakimu, takže už pohodě. No, ale aspoň zabiješ to moje, já na to dorazím. Já se vydělám na všech třech stranách, takže dobrý. Jsou a je čtyřku. To berana. Ona se dá vidět. Jo, berana je to tak, no. Taky jsem na tam přišel. Můžeš to udělat, Martine, s tou taverku? Co? Jo, jo. Jsi na ní úplně zapomněl. Já si říkám, že to nějak pomalu udělává. Kde beran? Ne, tady. Já však už tam běžím. A teď do Eiry? Ne, za chvilku půjdou. A apni co nejdřív. Jo. Na tu za 1500. Až uděláš nějaké ty mané. To nespěchá úplně mega. Já nezavím nic skoro. To nevadí, že to nezabíš, pokud vyděláváš přes tohle. Jo, ty nemáš ještě tu mané. Nemám. Ani... Jo, tak to je ale problém, že to nezabíjíš. No. Tak mi pošli goldy a budu moc zabíjet. Zvod. Ty se stěží, že tak... to nezabíjíš, podívej se na mě, vole. Já tě to nahituju vždycky a zabiješ to, tak co meleš, vole. Ty stěží, ne, že to nezabíjíš. Ale, to je kampaň, jako. Ty asi neapneš tu slavu taverku, že? No, můžu ji apnout, no. Pokud chceš. Ne, nechci, vole. Hej, no, asi bych ti to nějak neříkal. No, tak já jej neapnu příště. Vidíš, dal to málem. Málem. To dám za tebe. A to dám za vás, teda. Hele, hobby se mi zapadlo. Budeš nám chybět, hobby si. Hobby si, byl jsi dobrý kamarád. Možná ne. Wow. Protože to mi spadlo tady třeba Berenovi nebo Kozlovovi, já jsem by mě nechali trošku nefidit. To by se trošku nefidil na jejich lících. Jako když uděláš tu slow taverku co já, tak to bude v pohodě. A ty když to hraješ solo, tak oni chodí ze všech stran. Jo, jo. Jo. Ty pak to chytáš jenom prostřed. No tak já většinou budu... Co máte vy, jste dva hlavně, vole? Jak dva, já mu s ničím nepomáhám. A ne, bere na to hlavu. Jo. Takhle, jo, to je true. Ježiš, oni tam jedou. A, ah, Eiry, oh. Krásný. No, jo. Teď bych mě to zabíjel. Ty gold stavrky mají nějaký extrémní range, ne? Jo, jo. Že to tady snipe je. Já už to zase začnu stavět tady. Nepošleš mi to, pár goldů. Aha, Darkos, trošku Lucky. Lucky, nepošleš mi 80 goldů. Posílám ti to po jednom, takže na. No. To nejde posílat rychleji. Škoda, no. My jsme byli lepší. Ne, když máš setrala, tak jo. Setrala musí zmačnout. A jo, sorry. Jo, pošlu mu všechno, že Miko? Jo. Ty se žajzl. Ne, jako mě by se hodilo mít teďka dost goldů. Na co? Ať mám miny. Protože nemám. Nic mi to padlo. Jo, no, padlo. Děkuju. Ohně lepší. To já půjdem ještě další, když to dohrajem. Já doufám, neudělám teď tu stejnou chybu. Doufám, že uděláš, protože jsi mě poslal prachy. Ty doufáš, že já udělám chybu za to, že jsem ti poslal prachy? Tak to si děláš srandu.
prosím tě. Martinovi loček o pochody. To, že jsi udělal teďka tu taverku za 1500, jo, tu ice, tak teď vůbec nevyděláváme, jen bych ti chtěl říct. To je to zabiješ, ale tak nevadí. Ne, tam jo, bohužel ale... ty low IQ ve hráči budou všude. Mhm. Třeba jako ty. A já. A všichni ostatní. Tak už dělám lucky tohle. Coin. Teď je lucky coin? Líknete všichni. Lucky tak... coin. Pere ne, lucky, já tím teď chci říct, že líkne všechno. Všichni lucky líknete coin. Všechno. Mhm, GG. Ne, nikdo nenašel lucky coin. Ten lucky. Nikdo nenašel lucky coin. Tak tohle dáte někdo? To žádné. Jo. A teďka bude invis, ne? Teďka další vejvo. Jo, trošku ti to tady bafnu. Dobře. Jo, další wave, nice, další prachy. Income. Já možná něco zabiju, možná ne, no. Jo, jedno jsem zabil. Jo, další pěkně. Jsem, jo, díky za nahitované creepy. Pěkně mi to hodilo, to se hodilo, ty nahitované. To věřím, že se hodilo, mi se teďka taky hodí nějaký ty nahitovaný. No. Dobrá, to jsem něco dělal. A kolik vydělává ten no, za 7000? Jenom, abych věděl. Počkej, Furion. 15 na hit, ale má Bloodlust potom. Já tak to kápu, no, tak. A já na něho nemám, na to invize. Nevadí. Je invis. Jo. Já mám, ale já se ho nestihnu vytrénovat, ne? Nestihneš. A má toho někdo vůbec? Já. Já, aspoň někdo. Ty máš vlastně blink na tom. Jo, to máš všude blink. To je právě dobré, že můžeš pomáhat někde jinde. Ještě jsem beren, jo, potom s ním běž. Takže žádná jiná taverka nemá ten, no, že jenom ten hero má prostě reveal těch invis. Aha, za to jeden gold, no, tak to si nic nevyděláš. Jako viděl jsem z těch goldmanů aspoň. To je nevýhoda u mě zas, no, že já tady žádná nevím. Beldra, jo tady. Nevadí. Lucky coin. Ne, jako WTF. To spadlo u něj. No laky, já si k tobě postavím ty. A ty takové laky. Tak tam není čem žít. Nestav u mě nic. Tá, ty vydělávej jenom přes ty many jako já. Já to tady všechno zabiju. No. Říkám ti, že to je k ničemu, protože dostaneš tak 10 goldů za tečka za ten kill. To máš jako jeden basic tady, prostě jenom přes ty many. Tak to na mě. Tak tam ty dvě nechám jenom pro, abych se vydělával z nějakých aspoň, jo. Jenom pro pan. Tak nějaký damage tam dáš. Díky jo. Aspoň něco dám. A na to, abys udělal lepší ice taverku, to potřebuješ fakt hodně. No, potřebuješ už mít třetího hera. Potřebuju. Jo. To máš z toho Technology Center třetí hero. A to stojí kolik asi? Jenom na goldy? Asi hodně, asi tak 10 000 plus. Jo, tak je dost, no. A jak to zabíjíš, Lucky? Normálně, tak se koukej. A my to zabijeme už tady. Jo. Protože máme dva centuriony, což dává Bloodlust a máme tam Ice Saver. Zajímavé, že mám nejvíce killů. Lucky, kolik máš dřeva? 12. Nechceš mi něco poslat, tak mám jo, jo. Vidělo by se. Něco, málo. Tři ti budou za chvíli stačit? Jo, pohodě. Okay. Já už začnu dělat jednu strong taverku. Jo.
Dělo by to více dřeva. To je Darko za jednoho bosta, jo. Pošlu ti tři jako dřeva, jo. Hodík. Hodí, přesně na to mám postavený. Tak já jsem za bosu 17 bosů. Jako jo, no. Jako jo, no. Trošku rozdíl oproti nám. Jo, je to moje chyba. Jo, ale Darko zabil jednoho bose. Murf. Jo, jo, tak... Darko změl, no. By to zabít, když jsou tam... Aha, oni tam vlastně už nejsou, ale. Už tam obejs už umřel, no. Teda spíš odpadl. Jo, ale vydělává to dost, no. Každý hit 10 goldů. Jo. Wow. To je nice, jako. Říkám, tady ty killy nejsou vůbec jako důležitý. Ano, ale tak jako musíš to zabít, abys to dál. Za začátku, jo. Za začátku. A takhle musíš to zabít, abys neprohrál, že jo? Samozřejmě. To je všechno. A tak to nezabiješ jenom inkam to verkama, ne, nebo jo? Ne, ne, ne. Ne. To my tam máme jenom ty income taverky na boku, my tam pak já nemáme nic rovnýho. Já pak všechno zabijím většinu. No, tam na Lucky má miliardu těch lepších a nejlepších taverek. No to ani zdaleka nejlepší. Jo, ale jako nejlepších teďka pro všechny. Protože nikdo nemá lepší než ty teďka. Hele, nemůžu takhle, nebo dostanu ještě ego up. Jo jo. A my jsi nedostal ego down? Protože všichni budou mít lepší taverky než ty za chvíli třeba. Jo, zabijeme to jenom many taverkama. Jo, zabijeme, no. Dost goldů z toho. Jo, jo. A nemám jich moc na to, jaká je minuta. Jak si Lucky Coin. Počkej mě, Miko. Miko, vem si ho. Yes, dík. Ale jsi to štědrej. 13 000. Wow. Oh, to je bus, tak něco. Tak je tak štědrej dneska, jsem neviděl. Ještě takové štědrého. Já taky ne. Že hrajem hru, kterou já znám, víš. Jo, to chápu, no. Jo. Jinak by nehrál ty, až něco jiného, takže to je pak špatně. To si nemysli. To je pravda. No ani ta Antier 6 to nedává, lol. Ne, tak ta Antier 6 není moc. Ale kouka, nebo Imagine musí s někdy lucky, že by si to zabíjela jenom manej taverkama. Jo, napravo jo, vždycky. Tu první wave. Protože jsem měl 11. To jo. Tak jo, už mám svoji dobrou taverku, aspoň trochu. Trošku. A čím to ty manej taverky zabije, když mají 15 damage? Mají hrozně velký attack speed. Jo. Ale jakože fakt úplně extrémní. Mhm. Ty to ani nevidíš. Ty tam mám docela pěkný damage, jako. Mhm, Jakub? Ne, ty. Já, ale Jakub, že dostal 15 000 teďka. Laker. Taky by se mi hodil nějaký lucky coin. Hlavně třeba by se hodilo. Jo no. To jsem spawnil u Jakuba, má takové štěstí, že tam to spawnil už dvě coiny minimálně. Mhm. Mě jedná zatím. Lucky, pozor. Já vím, no. Tohle pozor. Je hrozně hardwaveka. Hm. Vím, když jsem tomu nic neubral, sešel na taverkama. Mám pocit, že jsme prohráli. Já tam bych jdeš many. Praco. Jo, GG. Tak ne. Jo, prohráli jsme. GG. Nebo? GG. To tak když jdeš many. Taky ne. Ne, myslím, já jsem to...